Je to kombinace abstraktního matematického jazyka GRUB s relativistickými kvantovými výpočty na nejvýkonnějších superpočítačích. Jejich výsledkem je nové fundamentální pochopení magnetické topologické hmoty a odhalení nové, široké třídy materiálů, které jsou navíc netoxické, složené z běžných prvků a s nebývale robustními vlastnostmi. Tématem disertační práce je propojení antiferromagnetismu a topologie. Antiferromagnety to jsou specifické magnetické materiály, ve kterých na rozdíl od běžného ferromagnetu jsou atomové momenty uspořádány antiparalelně. Ale on Siemens je vlastně také fyzikální jednotka, která říká, jak snadno vodič vede elektrický proud. A Liborova práce ukazuje, že vlastně by bylo možné vést elektrický proud beze ztrát. Disertační práce Libora Šmejkala shrnuje jeho průkopnický přínos k rodícímu se oboru topologického magnetismu. Předpověděla totiž existenci topologických fermionů a spinově rozštěpených energetických stavů v antiferromagnetech. Z hlediska těch bezdisipačních proudů se nám podařilo ukázat ve novém materiálu v slitině mangánu a silikonu, že opravdu se ty elektrony dokáží pohybovat bez ztráty energie za relativně vysoké teploty, již minus 50 stupňů Celsia. A teďka tady pokračujeme k indikaci ještě lepších systémů, kde by to fungovalo na pokojové teploty. A co se týká těch axionů, tak tam jsme pokročili snad ještě více, protože se nám podařilo vlastně z absolutně abstraktního propouzu udělat propouzu, ve kterém máme konkrétní materiálové kandidáty, kde bychom byli schopni detekovat jednu z hypotetických částic, která by mohla vysvětlit, že je vlastně složený vesmír. Považujeme za velmi vzrušující ten náš výzkum a ty naše předpovědi se nám podařilo relativně rychle ověřit. Spolupráce s Liborem Šmejkalem byla vlastně docela kuriozní, protože ten první rok, kdy jsme se ještě dobře neznali, tak jsem si myslel opravdu, že budu školitel a jeho disertační práce, ale poté, co jsme se poznali, tak se ty role velmi rychle obrátily a častěji jsem chodil já s dotazy za ním, než on za mnou. Další výzkum v této oblasti slibuje dosažení bezprecedentního vhledu do mnoha fyzikálních problémů od bezztrátových elektrických proudů po detekci axionové temné hmoty. Ceny Wernera von Siemense si velmi vážím a ve svém dalším výzkumu bych chtěl dále rozvinout nízkoztrátové antiferromagnety, protože si dovedete zajisté představit, že kdyby váš chytrý telefon dokázal vydržet ne jeden den na nabití, ale třeba celý měsíc, tak to by mohlo změnit celý průmysl.